roce 1984 se uskutečnila expedice na západní stěnu Daulagiri. Vedoucím expedice byl Jirka Novák. Jarek Sejskal stál tehdy na vrcholu. Já jsem měl mimo jiné na starosti transport expedičního vybavení Eliaskou z Prahy do Pokhary. Po 33 letech vyrážíme v prosinci společně do Nepálu. Hlavně si dobře popovídat a zavzpomínat. Doby, kdy jsem byl s Eliaskou na nepálských silnicích téměř sám, dávno skončily. Jako staří blázni vyrážíme z Kathmandu do Pokhary autem. Po 10 hodinách jsme konečně v Pokhaře. U těch černoších, no. Na těch bobek. Kokosy na sněhu, tak to je demenci na treku. Geriatric trek. Geriatric trek začíná. Demenci na treku. Zam, zam, zam. Na to, že jdeme na týdenní trek po lodích, nám nesou nosiči pořádný bágly. No jo, ale je nám dohromady 211 let, tak jim necháme vydělat. Za týden budou v Nepálu volby. A tak mají děti školní volno a potkáváme spoustu školních výletů. Namaste. Namaste. Kápuram, Dauri. Starý budu. No, půjdu se zjadu. A už tu máme vstat jenom kouříme. Jakže se to tady jmenuje? Padama? Potana. Potana, aha. Potana. P-O-T-A-C-A. Lekapíno. Tučí. Oh. Your typical language, Nepali language. But only tuche. Dhanyavad. Dhanyavad. Vlastně tuche je po tibetsky šerpa. Díky. Šerpa. Kdyby to někdo náhodou nepoznal, tak to jsou prosím kamna. Tak konečně vidím Machu Picchu. Po dvou dnech mlhy. Jarek se předvádí jako truhlák. No a tady se v loďi rozjíždí pořádný mejdan. Tak konečně to počasí vyšlo. Jirko, a tamhle ty kopce vpravo od toho Machu Picchu, to je co? Annapurna. Ale ty vlastně ani možná do Chandruku nechodíš, když ty. Jo. Annapurna 4 je ta vpravo, jo? Annapurna 4 je to vlevo, ten skalní pilíř, a Annapurna 2 je ten moutnej masiv skalní v podstatě. Oh.
Namaste. Helikoptéra letí někam dolů do base campu a na Purny jich. Santa se potkává s jedním z bývalých klientů. Thank you, Peter. Another picture for me. Tyto dámy nesou do base campu Mardi Himal náklad kvalitní rakši. Neváháme a Santa dělá velký nákup na večer. Vpravo je Puta Hiunchuli a úplně vlevo celý ten masiv je Annapurna jich. Podivu se aktivní turistice začíná věnovat stále více Nepálců. Tak povídej, Macha Pucháre, pak je tam... Tak vlevo by měla být Annapurna 3. Ta černá masa, to je Gangapurna. Pak je dlouhý hřeben, který vrcholí tou sněhovou pyramidou a na mapě je 7105. A vlevo ta kopule za těma černýma skalama, to by měl být Glacier Dome. Připravit ručně dostatek stavebního dřeva dá spoustu práce. Nepálci ale mají času dost. Večer trávíme v příjemné společnosti mladých studentek z Pokhary. Ekologické pálení plastů a podobného odpadu. Tak toto byla absolutně klamavá reklama. Nic z toho nebyla pravda. Cesta lesem je naštěstí dobře značená. V čerstvě spadaném listí bychom neměli šanci cestu najít. Inzerovaný hotel je bůh ví kde a tak bereme za vděk ubytováním u místních vesničanů.
Paisa, quanti paisa? 10,000. Quanti? Vedi, ha una foto lì di un'anno. Una? Ah, ma bacha, klouže to! Klouži! Nad Pokarou se staví nová vodní elektrárna. Se zájmem sledujeme práci svářečů uvnitř potoku. No a konečně jsme zase v milém, klidném, tichém Kátmandu. Já jsem to otočil a postříkal jsem se celý. To je bomba, ty léničky.